A pravděpodobně po obědě se pustíme do té podstatné části, kdy vás začneme učit různé formy placené reklamy a jak ji využít naplno. Ukážeme si jednotlivé formáty, ukážeme si, jak pracovat tzv. s remarketingem a představíme si různé strategie reklamních kampaní na základě toho vašeho profilu, na základě té analýzy, kterou jsme si udělali předtím, tak vám pomůžeme připravit strategie. Přesně na míru pro vás. Důležité je, že si nastavíme Business Manager, což je systém na profesionální zprávu reklam, a díky tomu Business Manageru budete moci ještě lépe využít nástroje, které Facebook používá, nejenom na placenou reklamu, ale například na statistiky. Ukažeme si to za chvíli na jednom takovém klasickém příkladu. Zaregistrujete se do business manageru, pokud ještě v tom business manageru nebudete. Vysvětlíme si, co to jsou ty okruhy uživatelů. Pohrajeme si s facebookovým pixelem. Budete-li mít přístupy na webovou stránku, tak ten facebookový pixel si rovnou nasadíme na ten web. Budeme se učit, jak vytvořit podobné okruhy uživatelů, na které můžete cílit. Pak, když máte e-shop, tak si představíme, jak využít katalog k propagaci právě vašich produktů a podíváme se na analytiku v Business Manageru, protože ta je lepší, propracovanější a řekne vám více informací než jen klasické přehledy na vašem facebookovém profilu. Až to budeme mít, tak se zaměříme na ty jednotlivé formáty reklamy, jako je vytvořit reklamu o povědomí o vaší značce nebo jak třeba zvýšit dosah na vaší firmě Facebookové stránce, nebo si ukážeme, jak díky Facebooku nasměřovat lidi na váš web, nebo vytvoříme nějaký příspěvek nebo video a na základě toho budeme měřit projevený zájem a budeme dál cílit na, na, ty klienty, kteří ten zájem projevili. Ukážeme si, jak propagovat videa, jak nastavovat kampaně pro nějakou konverzi, nejenom objednávka jako konverze, ale třeba návštěva vaší pobočky. A ukážeme si nástroj na generování nových zákazníků díky nástroji na sběr e-mailových kontaktů. Vysvětlíme si celkově, co to je ten remarketing, tedy způsob, kdy opět přivedete toho potenciálního klienta opět na vaše stránky, aby třeba dokončil objednávku. Podíváme se na strategii Opuštěný košík. Ukážeme si, co to je ten dynamický remarketing, tedy způsob, kdy vy přijdete na nějaký e-shop, prohlížíte třeba nějaké kabelky a pak všude na Facebooku ta kabelka, kterou jste si prohlíželi, je tam vidět a ještě je tam u něj třeba nějaká akce nebo doprava zdarma. A jak to nastavit, si ukážeme. Ukážeme si strategii, pokud podnikáte jako regionální podnikatel, jak toho fanouška přivést do vaší prodejny. Nebo jak přivést toho člověka do pobočky nějakého multilevelu, nebo strategii, která způsobí, že si někdo u vás objedná služby a díky tomu váš obchodník může přijít na nějakou tu schůzku. A to vše si sami vyzkoušíte. Když už budete umět ty základní nastavení reklam, tak pak se budeme bavit ne o té reklamě, ale o kompletní strategii pro vaši firmu. Příkladem, pokud je vaší strategii prodávat, tak ty kampaně se tvoří trošku jinak pokud třeba podnikáte v multilevel marketingu, tak zase jinak vytváříte facebookové reklamy s cílem třeba získat nového člověka do své sítě. Ukážeme si, jak tvořit reklamní kampaně pro zvýšení objednávek. Můžeme si poukazat také na strategie a kampaně na e-shopech. Ukážeme si, jak využít Facebook pro získání další firmy do svého podnikání. A docela zajímavou strategii, jak vlastně sbírat fanoušky na tu vaší firmě Facebookovou stránku, tak, aby byli relevantní, aby taky nějak interagovali s vaší facebookovou stránkou, dávali vám nějaké lajky nebo komentáře a ten Facebook byl živý. A abych jenom nevedl teoretické řeči, tak vám teď ukážu pár praktických triků, které můžete okamžitě začít používat a které už vám teď dají docela velké know-how pro to, abyste začali využívat Facebook ve své firmě naplno.